Jsme během toho rozhovoru vzadu u výtahu dospěli k tomu, že Tomáš vypadá jako takový brněnský Wolverine. To nám, jako musím říct, že chci teď především prohlásit, že si to patentujeme. Ten film budeme točit, protože o tohle nemůžeme přijít. Já bych jenom možná už rovnou udělal takový, jako takovou krátkou reklamu na ten film. Jestli můžu, počkej, jak já ti zkusím udělat rovnou trochu Wolverina. No, takhle. Wow. Držte. My uděláme jenom jako krátkej trailer, jo? Tak, vydrž. Z temných zákotí moravské metropole přichází dlouho očekávaný frajer. Husté, vole, týpek, které si nenechá kadit, vole, na hlavu. Od Zelňáku k výstavišťu, od Žabovřesk ke Královu polu. Všude sa budou všichni leváci třást, že sa zjeví on a řekne svou bájnou větu. Děcka, neblbněte, nebo na vás zavolám policajty.